Gelada Theropitezeus gelada, známá též pod názvem gelada hnědá nebo pavián gelada, je velká starosvětská opice blízce příbuzná paviánům, ke kterým bývá často přiřazována a jediný žijící zástupce rodu Theropitezeus obývající vysoko položené horské plošiny a horské louky na území Etiopie a Eritreje. Charakteristickým znakem pro tento druh je holá prsní růžová ploška, která je u samců výrazněji zbarvena než u samic a kterou lemuje světle zbarvená srst. Samci jsou celkově nápadnější než samice, mají hnědočernou srst v mnoha odstínech, nápadně zbarvený obličej, dlouhé likousy po stranách hlavy směřující dozadu a nahoru a na krku a na ramenou mohutnou hřívu, která sahá u starých samců téměř k zemi. Samice jsou obvykle čistě tmavě hnědé. Průměrná délka těla se pohybuje mezi 70–74 cm a hmotnost kolem 19 kg. Samice jsou také výrazně menší a lehčí než samci a mají kratší ocas, který u samců může měřit i více než 55 cm a který je na konci zakončený střapcem z dlouhých žíňovitých chlupů. Sedací mozoly geladě umožňují sedět na kamenité podložce poměrně dlouhé časové období bez větších problémů. Lady velmi často ohrnují horní red, přičemž obnažují rudou vnitřní stranu rtu, dásně a dlouhé zuby. Lada je zemní primát s denní aktivitou výborně přizpůsobený k životu v chladnějších, horských podmínkách. Většinu dne tráví na horských loukách, kde v sedě vyhledává pouze rostlinnou stravu, jejíž obsah se mění podle období. V období dešťů dává přednost čerstvým zeleným částem rostlin, plodům a květům, v období sucha se spokojí se semeny, trávou nebo hlízami. Má jako jeden z mála primátů skvěle vyvinutý palec, přizpůsobený k rychlému uchopení a následnému trhání rostlin. Žije v menších skupinách tvořených jedním dospělým samcem, několika samicemi a mláďaty. Tyto skupiny se v období sucha spojují a občas tvoří i více než 100člennou skupinu. Mladí samci žijí v několikačlenném stádu. Samci gelad nejsou územní a na jedné pastvině se může pást hned několik oddělených skupin. Dorozumívají se širokou škálou posunků, například ceněním zubů, trháním hlavou, ale i výraznými hlasovými projevy. Gelada se může rozmnožovat zpravidla po celý rok, ačkoliv se rodí nejvíce mláďat v období dešťů. Obou pohlavím se v období páření prsní růžové plošky výrazně zviditelní a samicím se i výrazně zvětší genitální oblast. Samice je březí po dobu 5 až 6 měsíců a rodí jediné mládě, které je na ní závislé po dobu 12 až 18 měsíců. Samec se pravděpodobně na rodičovské péči nepodílí. Samice dosahují pohlavní dospělosti ve 4 letech života, samci téměř o 2 roky později. Ohrožení v současné době se počet volně žijících gelad odhaduje na 50 000 60 000 jedinců. Největší nebezpečí pro ně představuje lov a ztráta endemických lokalit, která ji nutí obývat jen vysoko položené oblasti, kde se vyskytuje i pavián anubi, Papio anubis, u kterého spolu s geladou dochází často k vzájemnému křížení.